Ahoj přátelé. Ahoj. My vás zdravíme z dnešního rychlovýletu. Rázem jsme se ocitli na biokoridoru Hlučela. Biokoridoru Hlučela v Prostějově. Je to další rez v naší mapě. Tak máme Honzíka u babičky, tak jsme toho využili a rychle jsme se vypravili a jdeme se na to podívat. Po práci legraci. Přesně tak. Tak, už se nacházíme v biokoridoru Hloučela. V podstatě je to taková procházka kolem vody. Něco jako lesopark. Nebo jak to říci. Takový, bych řekla, místo kolem vody, kam se jdete odpoledne projít s kočárkem. A kde můžete najít třeba pánvičku. Mimo jiné, tady je pro děti nějaká zábava, pekseso, poznání listů možná, spíš ne pekseso, jako co je co. Nějaký zábavný prvky tady asi budou, ale nečekáme od toho nic velkého. Nacházíme se v biokoridoru Hloučela. Jedná se o významný krajinný prvek na Prostějovsku. Měl by to být pás 7-kilometrový podél řeky Hloučely. Významné lesní, lesoparkové a přírodní porosty by se tady měly nacházet. A my vlastně podél řeky zkusíme projít celý ten úsek, podívat se, jestli jsou tady nějaké prvky pro děti a nějaké zajímavosti. V některých místech podél vody, když člověk jde, tak ta řeka krásně meandruje, což se mi hrozně líbí, abych řekla pravdu. Jsem na to úplně ujetá, vysazená, ráda se na to dívám, když se ta řeka točí. Krásně se tady pohybuje. Nevím, jak to teda tady vypadá v době, kdy je sníh. Pak, když to taje, to musí být furt vylitý z koryta. Představuju si, jak vždycky ležím na pláži. Obě děti hodný, hrají si a slyším jenom šumě tu vodu a ty vlny. Dneska jsme si dali jednu tečku. Můžete si všimnout maskované šišky. Tady vypadá to sice jak hovínko za mě, ale opravdu je to tečka. Tady je logbook, geocaching logbook. Tak já se jdu zapsat a mám další vlovek letos. Ta deska je nějaká letos nějaká dobrá sezóna. Dva kousky? Dva kousky, že?
právě lovíme další keš. Musela jsem taťku požádat, ať mi sundá. Dobrá práce, moc pěkný. Jdeme se zalogovat. My už máme dneska odlovenou druhou kešku. Už se pomalu vracíme k autu, protože nás ještě čekají smetanový sady tady v Prostějově. Nakonec jsme tady našli i hřiště pro děti. Jsi skromný, že docela, ale tak skle všech nic. No, mohlo by těch prvků pro děti tady být trošku víc. Jsme čekali, že to bude lepší, ale tak nedá se nic dělat. Klasická cedule pro děti. Kvak, kvak. Tady jsou ještě zvířecí stopy, pravděpodobně. Ploštice. Co jsme si ale na druhou stranu všimli, že je tady nespočet ptačích budek. Už jsme jich viděli tak z 8 minimálně. Přátelé, my se s váma loučíme. Mějte hezký víkend. A zase někdy příště. Jo, čau. Ahoj.